Takže stál odstartoval na 39. Vojtášek Radek, měla by se nachystat malá podnikka z růžky. Takže tady připravená a kdyžte Slovenská zapratná. A Staňa je rozdílé, Staňa Zabičák Zelenková. Je vidět, že pojuje Fádora, tak to Staňa to svůj čas. 3 minuty 46 vteřin, takže vysíláme v průběžné pořadu. Dobrý mám 30. Kam to nese tu pneumatiku? 3 minut 46 řadí na třetí místo průběžně. Už mu to trvá minutu. A ne celkou. A opět vteří mu uniklo druhé místo. Už běží? Aha. Už ho vidím. Takže Halenkovi se zatím vytáhli, protože na prvním místě Janoš Martin a na třetím Staňa Zajíčák. Tam dělá. Kdyby se připravit Galko Jakub z Papradna, Evo Lucie a Zavičák Stanislav, sourozenci. Zavičáková Lucie část 345-960 a Zavičák Stanislav 346-840. Zhruba 2 minuty 30, už má. Dobrá, zatím má 2 minuty 30. 5. Takže tam bude zase bucha? Já to. Takže na trati máme Vojtáška Radka a bude startovat Monika Malá z Růžky. Už odstartovala. Chodí, by měl startovat Galko Jakub. Papratná. Číslo 43 by se měl připravovat Martin Kysal a 44 Kašparková Jana. Vidí vůbec něco všechno? Ty máš asi vlastně? Už asi 3 minuty 10. Za kolik to dá Duša? Máka na 4.20. Připomenu sponzory, díky kterým se vlastně dnešní soutěž mohli takhle kvalitně připravit. Zemena, Kamenický, Rytne, Tomáš a obec Halenko. Dušan podporuje. Konec? Jo. Pojďte za mnou, beram.